Nody. Nody staví raketu. V zemi hraček je nádherný večer. A Nody si čte svou novou knížku. Piu. Drletí. Páni, to je úžasná knížka o raketách. Rakety létají až ke hvězdám. Ah, chtěl bych mít raketu a letět také ke hvězdám. Bych si nějakou postavit. Ano, to je nápad. Postavím si vlastní raketu. Dobrodružství na mě čeká, hračky těšte se, až mě má krásná raketa ke hvězdám ponese. Obletím všechny planety, vesmírem pofrčím, až budu mít svou raketu, už se na to těším. A rád svezu každého, kdo bude o to stát, kdo se mnou třeba na měsíci po večeří rád. Piu! Jejda, promiň mi, Marto, já nerad, Méďo. Nody, co to vyvádíš? Co tu lítáš jako bláznivé letadlo? Já nejsem letadlo, jsem raketa. A postavím si přesně takovou raketu, jako je v téhle knížce, a poletím do vesmíru. To je nápad. Já ti pomůžu. Jestli chceš, abych ti pomáhal. No jasně, že to chci, Méďo. A ty taky můžeš, Marto. Raketu umí postavit jen spousta chytrých lidí. Jestli si vy dva myslíte, že dokážete postavit raketu, tak jste pěkně hloupí. Ale my si tu raketu postavíme. Postavíme a postavíme. Ha! Myslím, že to nedokážete. A i kdybyste ji postavili, stejně se neodlepí od země. Ale ty mi věříš, že jo? To víš, že ano. Dokážeme všechno na světě. Ale s čím začneme? Musí nám pomoct někdo, kdo staví hodně věcí. No jasně, pan Šroubek. Tak vy chcete stavět raketu. To je teda velký úkol. To se mi líbí. Díky, pane Šroubku. Ale poradíte nám, jak začít? No, nejdřív si na tu raketu musíte sehnat součástky. Podívejte, na špičku potřebujete špičatý kužel. A pak válec na prostředek. A nakonec sem dozadu dva trojúhelníky. A pomůžete nám ty tvary najít, pane Šroubku? Pane Šroubku, pomoc! Asi jsem se pokazil. Vůbec nefunguju. Hned se na tebe podívám, klaune na klíčku. Budu teď mít práci, ale klidně můžete pracovat v mé dílně a s mým nářadím. Děkujeme, pane Šroubku. Tak, Méďo, asi si budeme muset díly k raketě najít sami. A kde se ženeme něco na jednom konci kulatého a na druhém špičatého? Musí to být jako naklíčková čepice, ale větší. Potřebujeme velký kužel. Jediné kužely, co znám, jsou kornouty na zmrzlinu. Máš pravdu. Třeba najdeme pomoc v obchodě se zmrzlinou. Vy potřebujete můj báječný zmrzlinový kornout na stavbu rakety? No tak, protože jste hodní kluci, tak vám tentokrát třeba pomůžu. Chce to dvojitý veliký kornout. Páni, díky, slečno Kočičko. Mňám, ten kornout bude asi dobrý. Nesněz ho, Méďo. Je to část naší rakety. No jo.
co potom, až se proletíme? Pak ho už můžu sníst? Jasně, Méďo. Potom jo. Takže už máme kužel na špičku rakety. Teď ještě válec na prostředek. Hele, tamhle je. Sloup té lampy? Na raketu je moc dlouhý a hubený. Hele, tady je válec. Výborně, Méďo. Popelnice je úplně akorát. A asi nikomu nechybí. Vezmeme si. Stát, ani hnout. Co tady vy dva provádíte? No, stavíme si raketu a potřebujeme ji na prostředek. Někdo ji tu zahodil, tak jsme si mysleli, že si ji vezmeme, když ji nikdo nechce. No, vážně? Tak dobrá, vezměte si ji a buďte hodní, ano? Ano, děkujeme, pane Poldíku. Ahoj, co podnikáte? Ahoj, panenko Dino, my stavíme raketu. A to jsou součástky. Podívej, už nám chybí jen tahle část, tyhle trojúhelníky. Tak to máte štěstí, protože přesně takové trojúhelníky tady mám. Jenom je musím najít. To říkáš vždycky. Tak co? Jo, ty jsou perfektní. Tak jdem naši raketu sestavit. Jdeme na to, Nody. Děkujeme ti, Dino. Milé dámy a pánové, představuji vám první raketu v tomto městě hraček, prosím. No, ta se jim povedla. Páne, jo. Tohle není opravdová raketa. Nemá raketový motor, takže nemůžete letět. Nedokáže lítat. Ona má pravdu. Pořád jsme schánili díly a zapomněli jsme tam dát motor. Říkala jsem ti, že to nepoletí. No, vidím, že jste se oba moc snažili a opravdu jste věřili, že ta vaše raketa poletí. Třeba pomůže malé kouzlo. Vševěde, ty jsi nechal naši raketu neskočit. Děkujeme. Cože? Právě startuje první let? Teď zábava na nás čeká, hračky, těšte se, až nás ta krásná raketa ke hvězdám ponese. Obletíme si planety, frčíme po nebi, už máme svoji raketu, už se moc těšíme. A rádi svezem každého, kdo bude o to stát, kdo s námi třeba na měsíci po večeří rád. A tohle je pro tu, co nám věřila. Na té raketě je můj dvojitý velký kornout jako špička. Štěstí, že jsem našla ty trojúhelníky. A ta popelnice, se kterou jsem jim pomohl, vypadá na červeno skvěle. Chceme vám s Méďou všem poděkovat, že jste nám pomohli postavit raketu. A pro někoho tu mám dárek. To je pro tebe, Marto, abys dosáhla až ke hvězdám. Teda... Děkuju ti, Nody. A chci říct, ta raketa je hezká. A myslíš, že mě také svezete? A mě taky. Policisté, první, prosím, policisté, napřed. Nebojte se, naše nová taxi raketa sveze ke hvězdám každého. No!
Na českém znění spolupracovali Pavel Dittert, Vladimír Fischer, Radovan Vaculík, Roman Hájek, Bohuslav Kalva, Dagmar Čárová, Pavlína Dittertová, Martin Kolár, Marcela Kyselová, Zdeněk Vencel, Ivana Buková, Tomáš Materna, Helena Bendová, Michal Kraus, Helena Dittertová. Pro Minimax vyrobila Digimedia v roce 2005.